Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu, ale tentokrát z nové série NC Boxu, protože včera vyšla nová verze Feed the Beast Infinity s podtitulem Evolved. Je to verze 2.0.0, takže úplně nová velká verze, která obsahuje něco, co se jmenuje Hard Mod. A my jsme se na serveru rozhodli, že všecko smažem a začneme nový svět, a to v tom hard modu. Takže je to úplně čerstvá věc, jak říkám, včera to vyšlo a jdeme hrát a já budu průběžně vysvětlovat to málo, co vím o serveru zatím. Teda o serveru, o hard modu. Hard mod hlavně přidává nebo přitvrzuje, protože je hard, dělá hru těžší. Modifikuje recepty a recepty jsou teďka o dost těžší. Taky dělá tu věc, že ty recepty, je tu někdo, není tady někdo, pokud vím, jsem tu jen já, tak čerstvě. Recepty jsou taky jakoby multimodové, že vás donutí popojít ve všech módech a nejenom v těch svých pár, které většinou hrajete. Takže, když se například podíváme na takovou jednoduchou věc, jako je Bucket, tak jsem slyšel, že Bucket má teď nový recipes, no jo, a musíte z Iron Plateu, které jsou z Industrial Craftu. A Iron Platey taky asi nejsou standardní recept, dva irony a hammer. A hammer je iron a sticky, to se dá. Jo, a taková třeba TNTčko bude stejné, jo, TNTčko je stejná. Pec. Pec je z compressed cobblestoneu. Ne z obyčejného, ale z komprimovaného koblu. To znamená 9 koblů na jeden a těch potřebuju 8, takže nějakých 9x8, 72 cobblestoneu na jednu pec. A tak dále. Jsou tu prostě fakt hard. Enchantment table vypadá stejně. Beast je taky obyč a tak dále, prostě různé. Taky tady přibyly, jak vidíte, některé ikonky. Tady se můžeme podívat na všechny hráče, kteří tu kdy byli a kdo je aktivní, má zelenou, takže Peklim tu byl, zatím jsem tu byl 2 minuty 20. Lexon tu byl 5 minut. Los Hobos tu byl 2 minuty. Mazre tu byl 2 minuty a Tulák, který to všechno restartoval a zařizoval, ten tu byl 30 minut včera. Dají se tam s nimi, jo, aha, dají se frendit a vytvářet asi nějaké aliance a podobné věci. Blíží se noc, snad to přežiju. Dostal jsem do začátku, vidím 16 jablek a klasicky dvě základní knížky. Pak je tu i nějaký guide, výborně, tak guidem si zkusím procházet, čili nějaký průvodce. A pak tu je taky mapa. Dá se to zoomovat kolečkem? Nedá. Kdo ví? Aha, ježíš, tady jsou taky věci. Refresh. Force enabled by server. Block security. Friends. Public. Private. Aha, takže tady se dají označovat. To není asi chunk, ne? To je moc velké, bych řekl. Nebo je to chunk? Můžu označit chunk. A on je teď asi private. Já ho dám public. A pravým tlačítkem to ruším, jasně. Nebo neruším, ruším. OK, tak já si zkusím, co to udělá. Když tady dáme označit, to bylo někde tady, tak ono to prý, aha, wilderness, tady zeleně se objevilo. Když vejdu do toho čanku označeného nějak, tak on mi ukáže. Hele, mázre. Tak on mi ukáže, že jsem do něho, jo, peklim, aha. Wilderness. Peklim. Takže tenhle čank, když si zapneme, jo, aha, tenhle čank je jakože můj teď tím, že jsem ho označil. Wilderness a peklim, jo. Takže se dají označovat chunky. Já jsem ho označil teda, že je public, čili nic, jenom jsem řekl, že teda jako nějak něco s ním, ale dá se tedy i dát asi private nebo pro friendy. Aha, a pro friendy jsem si tam mohl vybrat z ostatních hráčů.
Takže to se hodí si pak označit nějaké místa, kde člověk něco plánuje, aby ostatní, když do toho místa vstoupí, tak se dozví, že už tam někdo něco chystá. Nová pravidla, která jsme dohodli, je, že v zásadě nejsou žádná pravidla a že teda se může libovolně daleko a tak dále dělat věci. A tím pádem já si půjdu najít nějaké místo a vezmu to prostě na sever. Budu se probíjet pustinou dál a dál a hledat si místo pro dnešek. To bude putovací pravděpodobně. Tady bude co? Tady je meteor? Nebo co to je za efekt? Myslím si, že jo. Aha jo, je tu podle mapky, je tu i zvlnění meteorické, ale meteor... Jo, jsou tu zbytky, on bude asi pod zemí zabořený. Není vidět na povrchu, jenom jsem tam Skystone, jasně. Nerad bych se teď někam propad. No a že jo, začneme klasicky, budu mlátit stromy a tak dále. Ježíš, vylezu jo, nevylezu, protože já jsem vysoký dva, já jsem teď zmatený z těch jiných sérií, kde jsem netopír a vejdu se do malých těch, do malých prostorů. Takže teď, když se podíváme, tak by tu mazer měl mít, jo, už má zelenou ikonku. Jinak na NC boxovém Skypeu je teď živá komunikace, protože najednou teda nová série, tak všichni teď řeší, co a jak. Biomes of Plenty tu jsou. Já mám nějaké vysoké FPS, takže já si nastavím, ale to už asi teď zpětně ne. Haha. Takže já se ještě odloguju, aby mi fungoval VSync, protože to pak se trhá ten obraz. Takže jsem zpět a mám svých 60 FPS, jak jsem chtěl. Takže pokračuji v cestě na sever. Tady si teda zmlátím první strom, zelená voda. A uvidíme, kdo tu je. Los Hobos. Jak ti z vás, kdo už mě trochu znají, tak asi tuší, že já zrovna nejsem příznivce dělat si tu hru těžší, ale jsem ochoten to zkusit, jak to bude vypadat teda v tom hard modu. Takže co si pod sebe postavím? No, asi zase dřevo. Ale asi teda ještě potom radši půjdu dál do nějakého jiného biomu, kde jsou stromy, na které se nemusíš plhat. Co to vůbec je? Mahagon. Mahagonovník. Takže uvidíme, jak tahle těžší varianta, jak mě bude bavit. Bude trvat 3 měsíce, než si vyrobím krafták. Nebo tak něco. Ostatní si to na Skypeu nadšeně přikývují, jak je těžké vyrobit tohle nebo ono. Uvidíme, jak dlouho jim to vydrží. Jinak v předchozí sérii teda jsme se viděli naposledy, když jsem začal s těmi stromy, tak se mi povedlo vyšlechtit asi možná 20 druhů stromů všelijakých, docela to šlo. Akorát teda jsem pak začal mít strach z motýlů, které to generuje, protože ty vlastně zatěžují server. Takže jsem mi pak nakonec všechny ty stromy sklidil a měl jsem v plánu pokračovat a k tomu už nedošlo, protože jsme nasadili tento nový svět. Tady to stejně asi se mi nepodaří vysekat všechno dřevo, aby tu nic nezůstalo po mně. Uvidíme, jak kam to až vede. Tady ještě něco je. Abych tu po sobě nenechával levitující stromy. Dosáhnu, jo. Tak, jo, to může zůstat. Takže jdeme dolů. Co se tu děje? Možná vzniknou nějaké dvojice hrací.
Ne, asi všichni, ale nějaké zatím podle toho, jak sleduju domlouvání. Tak uvidíme. Sapling, pojď. Tak. Co to tu je? Leaf pile, aha, hromada. To asi nejde stejně sebrat. A i vajíčko jsem někde ukořistil, dobrý. Tak jo, takže jdu na sever. Jdu na sever a jdu na jih. A jdu na sever. A ukáž, aha, fakt. Tak, takže jdeme na sever. A dál na sever. Chci se prostě hodně vzdálit od spawnu, abych pak nebyl v konfliktu s někým. Takže budu putovat pro dnešek. Aspoň si... Ježíš, to je ten zákeřný quicksand. Fuh. Nemám rád Biomes Oplenty. Na svých světech si ho nezapínám. To je úl, co? Jo. Na to nemám tu úlovou věc. Nevím, jestli má smysl, no můžem si zkusit hned vyrobit nějaké, jo, taky jídlo, že bych mohl vraždit. Takže si hned zkusíme nějaké dřevěné záležitosti vyrobit. Neskusíme. Ó, z mahagonu neudělám planky, jo. Dobrý. Tak jo, tak budu potřebovat možná jiný, co to je. Melon, melon beru. A prase beru. Umři, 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 umlátím tě dřevem. Ježiš, to je šichta. No hurá. Co to? Jo, to byl bodlák, co? Nějaký asi. Au. Aua. On mě pojznul na deal asi, co? Ježiš, jak vypadají, se je musím naučit. Zas ty biomes. Ježiši. Teď jsem o tobě mluvil. No jasně, ještě jeden tam dejte. No jistě. A pod tím láva, ideálně. Teď se budu muset vykopat. Echich, echich. Velký průzkumník peklím. Dublbě, chci na sever, ale nevadí, to tady obejdem. Tak, nějak, jo, jdu na sever, jo, jdu. No, jídla ubývá. Mohl bych rozplákávat trávu vlastně kvůli semínkům průběžně a botaniové kytky a tak dále. Hele, sugar cane. To jsou botaniové, aha. Ovečka, zemřeš. Tak, vidím creepera na mapce. Jak jsem na tom, co mám za semínka? Klasické seedy, mám nějaký hemp seed. Mám i dva vůly, tak ještě asi zabiju ovečku. Sorry. Abych měl na postel případně. Jo. Padají z nich i masa, jo? Fajn, mu to ní. Tak. A jdu na sever. Stále vpřed. Tak. Stoupám, stoupám. A konečně nějaké normální dřevo asi. Co to je? Jungle. Jungle by taky měl fungovat. Tak malý jungle můžu skolit. Sice budu mít hodně tím pádem zabraných slotů, protože budu mít hodně druhů dřeva. Tak, nějaké saplouše. Černá botaniová kytka.
bude koridor, kudy šel Petrín. Tak, jo, prasátka si praštím, ale takže teď co, to už půjde, no hurá. A jsou jenom dva plenky z jednoho dřeva jsou jenom dva. Tak, krafťák mi to dovolí, krafťák je standardní, jak se zdá. A zkusíme nějaké dřevěné nástroje teda. Zadže toho loket. Kdybych si chtěl udělat... Já budu chtít samozřejmě krumpáč, abych si mohl přejít rychle na... víte co, na kamenné nástroje, takže krumpáč mám, tohle si vemu, to je škoda asi ničit si na tom krumpáč, to můžu rozbít rukama, tak to, a myslím si, že jsem něco slyšel, aha, pět seknutí mám s krumpáčem, durabilita 5, to půjde rychle tedy. Na prase by to mohlo stačit, když si ho usekám na 5 ran. Cože? Lagujem? Tak a je po krumpáči. Tak ani na prase mi nevystačil, musel jsem ho dobít rukou. No hezky, takže budeme chtít asi... Jo, štěrk si taky vezmu, Tinker's Construct 5 a takové věci, určitě štěrk využiju. Případně i ty flinty. Tak, ovce tu nechám i pro ostatní a blíží se nám noc. V noci by se mělo nocovat. Já vlastně bych si mohl vyrobit postel. Otázka, jak to tu je se spaním, co se týče množství lidí, kolik lidí musí spát. Takže stihnu to. Snad jakž tak, že jo. S dřevem. Dřevo máme. Teď se dozvím, že postel se teď dělá nějak jinak. Dobrý. Postel taky je obyč. A co? Super. Jo, všichni odešli, takže jo. Co tu máme vůbec za keci? Jo, dobrý. Postýlku si vezmu. A pokračuju na sever. Jo, a vezmu si taky krafťák, který mi spadne teď někam dolů. Dobré. Jinak, co to bylo? Jo, ještě abyste viděli taky třeba... Jsou tu takové věci, že se tu dá vyrobit kreativ celka. Jestli se nepletu, která ovšem asi... Ne, tahle. Jo. Ovšem vyrábí se brutálně a vyrábí se Extreme Crafting, takže tu bude nějaký crafting 3, 6, 9x9 kraftící. Bude třeba vyrobit nějaký Extreme Crafting table asi. A jak vidíte v něm brutální drakonium a rezonantní energy celky a masakr. Ale když to někdo nashromáždí, Enhanced Galgadorian Block ze Steve Cards, no husté, tak má kreativní energii celku, to znamená nekonečný zdroj energie bez čehokoliv. Takže takovéhle krásy nás tu pak čekají. Jsem zvědav, jestli tu celku určitě, to bude otázka, aha, to jsou trny, jo? Dobře, to bude otázka prestiže, že někdo bude chtít určitě mít jako první kreativ celku. Tak, furt takové divné biomy se dřevem, které mi moc, i když jungle se dá vlastně, ale je to nízký jungle, ale to nevadí, beru. Nějací vesničani. Brushland se to tu jmenuje, jo, ok. Já jsem si vydal na spawn bait point. To jsem zanedbal. Takhle už ho tam na dálku nedám, tam je omezená vzdálenost, na jakou jde dát, ale poznám to podle mapy, no. Že tady bude někde spawn point, tady kolem toho meteoru zabořeného, snad to poznám. Takže pokračuju, už jsem docela daleko, jo, pěkné. Au. Jak jsem na tom ze dřevem? 28 mahagonů, je už mám plno dokonce, cholera. Cholera, čeho bych se tak jakože zbavil.
Nic moc. Taky jídlo, co? Ale na to bych potřeboval právě ten komprimovaný kobl. Na kobl potřebuju krumpáč, ale krumpáč mi vydrží jenom. Krumpáč mi vydrží jenom na 5 seknutí dřevěný. Samý komplikátor. Takže asi zvolím strategii, že se nechám vyhladovět. Ježiši, nepoučitelný, nepoučitelný. Abych se pokusil šikmým postupem. Půjde to? Nepůjde to? A když tady to rozbiju? Jo, to by mi mohlo dovolit, jestli to stihnu vylézt. Jo. No jo, no, není písek jako písek, to mě teď bude sekat, dobré. Takže zvolím asi strategii, že se nechám vyhladovět a pojedu prostě na půl srdíčka. Jo, to je ten nějaký ošklivý biom. Brushland, furt to hlásí. Dead grass, grass, wasteland, tak už jsem na wastelandu, jasně. Mrtvá, mrtvý biom, zelená voda. Tady bych se mohl ubytovat, tady asi nikdo bydlet nebude. Hledá nějaký gotik, jestli tu máme nějakého gota. Karla Gota. Takže jdu dál, stále dál. Ještě mi napadá, ta mapa se nedá posouvat ani nic. Jo, teď jsem si tu, aha, naoznačoval nechtíc. To se musí opatrně. Jo, co to tu je? Tady je nějaký biom zajímavější, uvidím ho na normální mapě. Neuvidím až tak, takže na té zabudované mapě, jinak to dělá mod, který oni přidali, jmenuje se to FTB Utilities. A ještě je tu myslím jeden, které přidává FTB přímo, které právě dělají tady tyhle další věci. Jinak ten mod vznikl, ten hard mod vlastně vznikl tak, že někdo začal dělat si svůj modpack, který právě, ve kterém ladil ty recepty tak, aby to bylo těžší a tak dále. A postupně zjistil, že vlastně to, co si navybíral za mody, je zhruba infinity. Takže se dohodli a spojil to se samotným oficiálním Feed the Beast Infinity a vznikl teda Feed the Beast Infinity hard mod. Tady něco bude kopat, ne? Já neumím rozeznat ty bodláky ani, hele, uhlí. A vlastně i kobl, takže jo, takže zkusíme koblové nástroje. Takže vezmeme si crafting table, ty knížky už si můžu dát stejně pryč, ty hned tak potřebovat nebudu. Dáme si krafťák, jungle wood, co to mám, jungle wood, jo, takže ten rozložím a nezaberu si místo. Udělám si zatím jednu tyčku a zbavím se nějakého dalšího dřeva ještě. Ať se mi uvolní místo v inventáři, takže oak wood. A takhle máme wooden pickaxe, kterým bych si rád nakopal aspoň tři, že by ovce vlezla podle zvuku do lávy. Ne, co tu šičí? Takže mám teď tři kobly, čtyři kobly dokonce. Takže ještě zase tyčky, půjde to takhle, abych se zbavil toho oak woodu. Půjde, cool. Takže dvě tyčky a cobblestone. A mám úžasný cobblestoneový na 63 kopů, jo, to už se dá. Tady si ještě teda doničím, spotřebuju ten krumpáč. Můžu těžit uhlí? Můžu. A je po něm. Mám velmi plno zase. Tenhle si nemám kam dát, že, když ho rozkopu, takže se zbavíme třeba dandelionu žlutého. Jsem ho stejně sebral zpátky. Takže takhle, dobrý. Uhlí mi to vzalo, dobře, takže můžu vzít ten stoneový pickaxe a potěžit tady uhlí. To se určitě bude hodit.
diorit. Diorit, diorit udělám. Tak tady to zatím kašlu, jdu dál. Nebudu tu vymýšlet, jsou tam sice nějaké suroviny byly vidět, měď a tak, ale zatím dobrý. Jaké budu sbírat teda dřevo? Mahagon, já ten mahagon asi nakonec vyhodím, nebo se dá přepálit, nebo něco takového. Ale zatím ještě nepotřebuju místo, zase quicksand, Ovce. Krávy. Krávy by se hodily, ale to je zase quicksand, ne, to je obyčejný sand. Aha, tohle je quicksand, takže se to musím naučit, jo. Myslím si, že to poznám. Dobře. Jdu na sever, jdu na sever. Tohle by měl být normální sand. Tady je teď semínko, ale tohle je quicksand, jasné. Takže jsem došel asi k nějaké vodě. Kibubek už tu byl, že? Toho jsem už zdravil asi, já už tu mám chaos, nebo ne? Tak, pozdravíme. Ropa. Tak, všechny nacvičené postupy. Všechny nacvičené postupy, které člověk má, tady vlastně neplatí. Ten technický strom vývojový, že jo, člověk je zvyklý, než si udělám to, pak si udělám to a tak dále, tak tady asi vzhledem k tomu, že se změnily ceny různých receptů. Tak je to všechno asi jinak. Tady je jíl, který by se hodil. No, že bych už se tady rozložil, je to dost daleko. Já myslím, že je. Že bych se někde na výběžku, zkusím to ještě doprozkoumat, jak je to tady s tou vodou. A možná pomalu, au, takže to byl bodlák, dobře, naučím se bodláka. Tady ovšem, jo, tady je meteor, co je bodlák, tohle je bodlák, ne, to je wheatgrass. Takže bych někde tady, anebo tady na konci tohohle poloostrova, pojďme se podívat na konec tady. Protože už mám plný inventář a už by to chtělo si udělat, tohle je quicksand. By to chtělo si udělat, to bylo škoda toho krumpáče. Už by si to chtělo udělat bednu a prostě usalašit se. Au, vajs, zase, jo, takže tohle jsou bodláky, co? Ne, to je šrub, ukáž. Ne, ten nekouše. Dam grass, co je bodlák. On vypadá tak jako nebezpečně i, pokud vím. Takže tady je konec, jasně, tady je ten poloostrov, tak. Takže tady jsem na konci, podívám se na mapu, jo. Takže tady bych se mohl teoreticky utábořit u vody, pro změnu zajímavě. Je to dost daleko od spawnu, abych mohl branch minovat docela bez obav, že do někoho narazím. Nebo tomu dáme ještě kousek. Tady je teda ten výběžek, že bych ještě teda pokračoval. Už je noc, to bude nebezpečné trochu. Vezmeme to vodou. Co tu je na dně? Štěrku, spousta štěrku. Tady bych měl pro případné MI systém i hned meteor. I když jeden meteor stejně mi nepomůže, protože potřebuji těch šablonek stejně vícero, ale může být. Já ty biomové věci neznám. Water Garden, aha, spam, Harvest Craft, ale ani to nebudu rozbíjet, protože stejně nemám. Co je tohle? Textile Garden, protože nemám. Tohle je normální písek. Kaktusy bych si tu mohl nabrat. Meteor pěkný, pěkný, v lávě zabořený.
Tak, takže jdu ještě kousek na sever. Tam je Kostia. O, tady svítí kytičky. Nice. Cinder Pearls Towncraftu. No jo, tady bude divoce. Ojojoj, tam už vidím na mapce. Jajajajajaj. Ohoho. Já vlastně můžu spát. Haha. Aha, asi nemůžu, co? Jeden ze čtyř je málo. Když leftne zabiják, tak mi to nepomůže. Takže nemůžu spát. Tak a tady kostlivce nedám, jenom tak rukama si myslím. No, do toho, ježiši, ještě má. Au. Já nemůžu běhat. Kostlivec, teď běžím k druhému kostlivci. Creepři, jasně. No, super. Tak zkusíme to vodou. Au. Tak teď mě rozstřelí a věci zůstanou na dně. Dvě srdíčka. Ha, ha, ha. Tak to jsem teda nevyhrál. Jde za mnou podle mapy. Stále jde. Ojojojojoj. Ojojojojoj. Teprve je půlnoc. Furt jde po mně asi, nebo už jsem ho ztratil. No, teď do toho creepři. To bude veselé, to bude veselé. Pokusím se o obchvat vodou. Jo, zdá se, že dobrý. Ještě ty creepry musím ztratit. Tady jsou zase další, takže tady bych se někde pokusil vylézt, jestli. Zdá se, že by to šlo. Vezmu si sugarcany aspoň. Tak, trošku v bezpečí. Zkusím znova spát, jestli se nezměnily podmínky. Nezměnily. Tam jsou creepři za kopcem, tady jsou všude creepři. Takže já myslím, že to ukončím pro dnešek. Tolik z úvodní seznámení vůbec se serverem, ještě nevím, stejně ještě se budou probíhat asi nějaké domluvy další a tak dále, takže možná všechno nakonec bude jinak, ale předběžně teda takhle to tu teď zatím vypadá. Takže se mějte.